Není ti říkám, proč bych to tahal do sauny? Kurva. Nevadí, vole. Napíšem si svoji smlouvičku. Psychouži, sežeň papír, vole. Jsem na tohle. Sežeň papír, kurva! Nebo to se snažíš? Já to nechápu. To je hotová věc. Jseš si jistý, vole? Jseš si jistý? Psychouži ten papír do píči. Náhle. Tady máš tušku a piš. Co? Já, čurák, milnér, Co vám sáhlo? přebírám od pana. To mi hráblo, ne? Piš, kurva! Já, čurák, milnér. Auči, ty jsi to zlobil, ty vole. Kurva, já jsem tě varoval, že se mi zás nemáš srát. Chtěl jsi mega, vole. Tu máš, vole. Tady máš tu svoje zase. Já to nechci. Vem si to, mega, ty vole. Vemeš si ho, naspěch si ho do prdele, vole. Vem si to, vole. Nejde, vole. Nejde, vole. Co pak, vole? Babiček se chce rvát, jo? Tak pojď, vole. Dáme si, vole, Bloodsport, vole. Krvavá klasika, VHS-ko, pojď.